Čermák, já vás zdravím u nového videa a jako jste si všimli podle jeho názvu, tak dneska jsem se rozhodla pro vás udělat něco zajímavého. A to je první díl týhletý dvoudílný série, která bude o koupi vlastního koně. V prvním díle se chci s váma podívat na tu samotnou koupi, na to, co před ní potřebujete vědět, co k ní potřebujete, chci vám říct něco málo, třeba kolik stojí veterinární vyšetření, takový ty klasický předkupní, abyste měli, jak to říct, představu. Pak bych vám chtěla říct něco málo o tom, na co si dát pozor, od koho si nechat poradit a takhle. Pak bych se chtěla dostat k samotným koupi koně. Nechci vám říkat úplně jako přesnou sumu, třeba kolik stála Chanel, ale chci se pohybovat prostě v nějakém okruhu hobby sportovní kůň, něco prostě do nižších soutěží. Což je, myslím si, že to, po čem jako většina z nás kouká. No a ještě jako jeden bod bych chtěla udělat první nákup. A to je, když už se pro toho koníka rozhodnete, tak co je dobrý mít na začátek. Ještě bych chtěla říct, že samozřejmě všechny ty sumy, s kterými tady budu počítat, tak jsou pro každého individuální, ale tohle jsou takový, prostě v jakém okruhu se pohybuju já, prostě za jak, no, peníze, za který si kupovali známí koně v takovýhle úrovni, a co se týče toho nákupu, tak vám to ukážu. A nebudu vybírat nejlevnější, zároveň ani nejdražší věci, ale myslím si, že prostě když už si toho koně kupujete, tak je rozumnější si koupit něco, co fakt chcete, co vám fakt vydrží a z čeho budete mít radost, než prostě koukat jenom po nejnižších cenách. Takže to bych jenom vám chtěla říct, že to samozřejmě může být nižší, ale já jsem to vybrala takhle, tak můžeme jít na to. Tak, můžeme začít, takže já už mám připravený všechny podklady k tomu celému, mám hotovej imaginární nákup a zároveň mám tady připravený vlastně v druhém telefonu nějaký poznámky, takže bych vám o tom chtěla něco málo povědět a začneme teda samotným výběrem koně. Tak, v první řadě, potom teda, co jste se rozhodli, nebo co vám bylo dovoleno si koně pořídit, nebo pokud nad tím jenom přemýšlíte, tak prostě potom, co jste si urovnali, co jste si porovnali v hlavě, co byste od toho koně chtěli, takže když už to víte, tak už víte plus minus nějakou cenovou kategorii. Samozřejmě úplně hobby koníci, třeba který byste chtěli na výšky nebo na nějakou opravdu lehonkou jízdárenskou práci, tak se budou pohybovat v jiných cenových rozmezích než koně, prostě, který budete chtít na parkury o výšce mistráku. Takže to jsou prostě samozřejmě úplně jako rozdílný peněžní sumy, kde prostě jste z toho schopný koupit koně od 30 tisíc po milion, což jako je něco úplně šíleného, ale já bych se chtěla bavit o nějaký takový tý hobby lomeno sportovní sféře, kde se koně pohybujou od nějakých třeba 80 tisíc třeba do 200 tisíc, což to by byla taková ta cenová kategorie, v který bych já chtěla se tady s váma prostě podívat a zároveň vám k tomu budu jako dávat i ten nákup, že to jsou prostě věci, které si koupíte na koníka, s kterým chcete chodit nějaký závody, ale nechcete jako žádný obrovský a k tomu se tak nějak všechno bude vztahovat i to ustání a vlastně všechno, co vám pak budu říkat v druhém dílu. Takže se bavíme o koni do nízkého sportu nebo do nějakého aktivního hobby sportu nebo prostě k aktivnímu hobby. Tak, jak jsem teda už zmiňovala, tak takovýhle koně se pohybují v rozmezí třeba 80 až 200 tisíc, což není to málo peněz, rozhodně ne, ale je to prostě cena, za kterou určitě koupíte moc pěknýho koníka s moc hezkými zkušenostmi, může být mladý, starší, samozřejmě tohleto rozmezí je jako docela velký a koně, který se tam vejdou, je taky docela velký rozmezí a za tuhletu cenu, jak jsem teda říkala, můžete koupit moc pěkný koníky. A co bych vám ještě chtěla říct? Chtěla bych vám říct, na čem je důležitý se zamyslet teda potom, co už máte vymyšleno, že koně opravdu chcete, na co ho chcete a teda co, když jsme se dostali do téhleté kategorie. Tak, důležitý je mít buď dostatek zkušeností na to, abyste si s tím koněm dokázali sami poradit, co se týče výběru, nebo mít někoho, kdo vám pomůže, což znamená trenér nebo nějaká zkušená osoba, třeba s kterou jezdíte, majitel stáje, kde jste, nebo tak prostě někdo, kdo má víc zkušeností než vy, nebo pokud se na to cítíte, tak samozřejmě můžete vy sami, to vám v tom nic nebrání. A jedna hodně důležitá věc, kterou jsem já neudělala úplně dobře v tu dobu, kdy jsme kupovali Šáňu, tak byli zkušení veterináři. Pokaždé, když už si vlastně vyberete koně, nebo když už se rozhodnete pro ten výběr koně, tak si jezdíte koně takzvaně zkoušet. Což znamená, že vy vždycky zavoláte nebo napíšete na inzerát, nebo když vám toho koně někdo doporučí, tak prostě zavoláte těm majitelům, domluvíte se s nima, kdy se tam přijedete podívat, přijedete, vezmete si, pokud máte svoje sedlo nebo tak,
Každopádně vám stačí jakoby nějaký svoje jezdecké věci, protože ten kůň vždycky nějaký sedlo a nějaký vybavení má. Takže vy tam přijedete, nejdřív vám vlastně majitel toho koně ukáže v boxe, jak se chová. Vždycky ho tam spolu nějak vyčistíte, nasedláte, pak vás vezmou na jízdárnu nebo na halu, prostě někam. A tam si většinou nejdřív sedají majitelé, který vám ukážou, jak se ten kůň chová, jak se pohybuje, něco málo vám řeknou a pak vlastně přijde doba, kdy si sednete vy. Pak se na toho koníka sednete, zkusíte si třeba něco skočit, nějak si ho rozhejbat a tak. Samozřejmě podle toho, na co toho koníka chcete, tak podle toho se bude odvíjet vaše zkoušení a jeho náplň. No a teda potom, co si ho vyzkoušíte, tak samozřejmě jedete domů, rozhodnete se o tom, zdali koníka chcete nebo ne. A pokud se teda rozhodnete, že je to, co opravdu chcete, nějaký koník, který už zůstane ve vašem srdíčku a který ho prostě chcete na dlouhou dobu, nebo prostě je to pro vás to ideální, chápete, prostě ten pocit poznáte v tu chvíli, když toho koně najdete, tak v tu chvíli přichází na řadu veterinární vyšetření, neboli vet checky předkupní. Takže to je kapitola sama o sobě. Jak už jsem zmiňovala, je hodně důležitý mít dobrýho veterináře, takže pokud jezdíte v nějaký stáji nebo máte nějakýho svého trenéra, který mu opravdu věříte, tak využijte jeho veterináře, ale v tom byla moje chyba, že já jsem vlastně v tu dobu využila doktory, který nebyli úplně asi extrémně zkušený, protože mi přehlídli pár věcí právě na předkupních rentgenech, které byly jako docela závažný. No, takže důležité je dobrý doktor a klasicky se pak dělá teda předkupní vyšetření. Jestli vás zajímá, co předkupní vyšetření obsahuje, tak obsahuje takový ty klasické věci, vždycky se kontrolují, nebo vždycky ten doktor vlastně kontroluje krve a takovýhle drobnosti. Pak se řeší taková ta klasická prohlídka, kdy prostě koukne tomu koni na oči, zuby, prostě drobnosti. Pak se dělá něco, čemu se říkají ohybové zkoušky. To vlastně spočívá v tom, že vždycky ten doktor jakoby chytne nohu tomu koni, tak ji speciálně prostě pohne, chvilku ji tam drží a pak vždycky ten kuň musí vyklusat. Dělá se to se všema čtyřma nohama a ukazuje to, zdali prostě zakulhá na ohybovky nebo ne. Je to takový prostě klasický vyšetření. A pak se dělají standardní rentgeny. Většinou se dělají teda jenom rentgeny nohou, ale já už bych, jak to zase říct, šla teďko do víc, takže do jako víc důkladný prohlídky, takže bych koukala i na rentgeny zad. No a tak pro představu, kolik vás tak ty snímky vyjdou, tak myslím si, že snímek vás vyjde tak na tisícovku, jestli si dobře pamatuju. A vždycky se třeba dole, vlastně u té jakoby nějaké kopyto, spěnka, korunka a tyhle ty nízký kostičky, tak se většinou dělají tři snímky, jakoby jeden zevnitř, zvenku, ze stran, no prostě ta noha se tak jako různě otáčí a dělá se těch snímků víc. A co si pamatuju, tak když jsme mi dělali předkupní vyšetření ještě na jednom koníkovi, který nebyla Chanelka, ale prostě na jednom předtím, tak jsme dělali teda snímky jakoby jenom nohou, vlastně od spoda až po hlezna a to nás vyšlo jako rentgeny na 8000, takže to je jakoby představa, kolik vás vyjdou rentgeny jenom nějaký části nohou. Pak samozřejmě záda vás taky vyjdou na něco, ale ty jsem já nikdy nedělala, takže abych byla upřímná, tak vůbec nevím, kolik snímků je tam potřeba. Ale tohle vám jako možná jako odhad stačí, takže prostě potřebujete nějaký peníze teda i na předkupní vyšetření. A v tom případě, když vám teda už koník projde předkupním vyšetřením, že jste spokojený s tím, co jste našli, nebo spíš nenašli, protože když se něco najde, tak to většinou nebývá úplně dobrý. No, takže pokud se nic špatného nenašlo, vy jste s koníkem spokojený, jste spokojený s majitelem a jste domluvený, tak se vlastně přejde ke koupi. A koupě funguje úplně stejně, jako když si kupujete cokoliv, prostě domluvíte se na té ceně, podepíšete smlouvu a kůň je váš. Což je to jako hodně zjednodušený, ale v podstatě tak to funguje. Tak, teď se už dostáváme k té poslední části a to je nákup věcí na vašeho prvního koně. Já jsem počítala nákup v případě, že v podstatě žádný věci nemáte, že nemáte ani žádnou deku, žádnou uzdečku, žádný ohlávky a takhle. Samozřejmě, pokud jste třeba předtím měli nějaký pronájmy nebo jste jezdili v klubu, tak předpokládám, že máte nějaké svoje čištění, že máte nějaké svoje drobnosti, což jsou takové ty úplně klasické věci, ale zahrnula jsem tam teda všechno kromě krmiva a samotného čištění, protože o krmivu se chci bavit až v dalším díle, stejně jako o cenách ustájení, tak, takže můžeme jít na to. Tak na začátku bych chtěla začít s tím, že teda tohle je můj imaginární nákup v Equiservisu. A chtěla bych nejdřív začít věcma, které nejsou pracovní, které jsou stájový. Takže jako první tady máme masku na oči, kterou asi všichni chápeme proč.
protože prostě když je léto, tak nechceme, aby lezly mouchy našemu koníkovi do očí, takže k tomu tady máme masku, pak jako další tady jsou deky. A co se dek týče, tak já jsem tady vybrala vlastně 3 páry dek. Každý jsou do jiného počasí, první 2 jsou 100 gramovky, další 2 jsou 200 gramovky a pak jsou 300 gramovky. A 300 gramovky se dávají do úplné zimy, nebo pak samozřejmě můžete i teplejší, 200 gramovky do takové střední zimy a 100 gramovky na léto, nebo ne na léto, ale na podzim a jaro, chápeme se, protože moje vysvětlovací schopnosti zase trošku, jak to říct, zahálily, ale to nevadí. Tak teď se posuneme dál, tady jsou bandážky a podložky pod bandážky. Oboje věci jsou dobrý, když máte vlastně koníka po nějaký zátěži nebo prostě na zimu, tak mu tím zabalíte kloupy a jim pak tolik nechladnou a jednoduše se jim, nebo lépe se jim regenerují. Tak dále tady pak mám klasickou ohlávku, je to eskadronka, ale taková jakoby obyčejnější eskadronka, která si myslím, že je pěkná jak na nějakou práci, tak může být i na závody. A pokud nemáte koníka prasátko, absolutně bahnitý výběhy, tak i do výběhu. Tak, dále se tady posouváme k transportní věci a pokud chcete jezdit na závody, tak samozřejmě využijete jak transportní kamaše, tak ohranu na ocas, protože oboje je důležitý pro někoho, kdo se teda rozhodne na závody, což je ta část, pro kterou jsem se já rozhodla dělat tohleto video, prostě lidi, kteří chtějí jezdit hobíčka nebo nějaký menší ofika. Tak a teď se tady dostaneme k té druhé půlce a ta druhá půlka jsou věci pracovní. Tak začala bych čabrakou, tady máme krásnou štokholmku, ke které jsem teda vybrala i podsedlovku, která je dosady, tu tady hned taky uvidíte. A je to úplně prostě klasická štokholmka černá, jsou teda musím říct, že moc pěkný a myslím si, že mají dobrý využití jak na tréninky, tak na závody, tak na nějaký prostě jakýkoliv využívání, protože je moc pěkná a zároveň černá, což je podle mě taková jako super univerzální barva. Tak, dále se tady dostáváme ke tlumící dečce, která je gelovka, který si myslím, že nemusím nic říkat, prostě klasická gelovka. Tak, pak tady dál jsou kamaše, tyhle ty mám já taky sama, jsou to Kentauri Mega Jumpy, jsou to prostě normální šlachovky, které taky využijeme na klasickou práci, jak na nějakou drezurní, nějaký prostě klasický ježdění, jak skákání. Tak, pak dále jsou tady lonžovací věci, koukám, že jsem zapomněla na lonžku, ale je tady klasický lonžovací obřešník, podložka pod to a vyvazovačky. Myslím si, že to je úplně takový obyčejný, co využíváme. Tak, pak dále jsou tady otěže, poprsák, uzdečka a udidlo. Udidlo jsem vybrala klasický dvojlomený stihlo, uzdečku klasickou kombinovanou, pak kentaur poprsák, které je teda trošku dražší, ale je super, já ho mám taky a má ho spousta mých známých. A pak jsem právě k tomu vybrala tyhle ty otěže, ty mám taky, jsou to plátěný, klasický, se zarážkou a musím říct, že moc pěkně se drží tyhle ty konkrétní. Tak, pak jako další je tady... jsou tady třmeny. A tyhle ty třmeny já mám, i ty řemeny, akorát ty třmeny teď už nevyužívám a vlastně využívala jsem je předtím. No a jsou to klasický akabala, který jsou úplně super, hezky drží nohu a je to jako něco ideálního. A k tomu právě tyhle ty třmenový řemeny, ty jsou taky super a myslím si, že to je prostě taková ideální kombinace. Tak, pak dále tady máme podbřišník a podbřišník prostě úplně klasický, který můžeme využít jak nějakou práci, tak na skákání. Je to prostě univerzální, takže si myslím, že ideál. A pak je tady samotný, takový, jak bych to řekla, svatý král tady toho všeho a to je sedlo. Tady je dražší mu obal, ale to je prostě drobnůstka. No a samotný sedlo, co se něj týče, tak já jsem vybrala tohleto, který se jmenuje Prestige Emilio a já ho sama znám, párkrát jsem v něm seděla a musím říct, že je to super sedlo, je mi fakt strašně pohodlný a pokud bych si jako někdy kupovala sedlo, tak bych se pokusila jít tady do toho, protože je fakt super, mě sedí a rovnou bych vám chtěla říct něco málo, co se cen sedel týče. Tak, klasický sedla, samozřejmě pokud nechcete úplně nový, tak jste schopni koupit třeba za 20-30 tisíc úplně překrásný sedlo, třeba nějakou super prestižku používanou, ale pokud byste chtěli nový, tak třeba Kentaury se pohybují tak v té cenové relaci 30-40 tisíc a prestižky jsou pak dražší. A musím říct, že třeba tahleta je taková, jak to říct, myslím, že patří mezi ty nejlevnější prestižky, ale zároveň mě to sedlo fakt super vysedí, takže proto jsem ho vybrala.
Tak a co se sedel týče, tak se dostáváme k další kapitole a to je sedlářství a celkově servis sedel. A co v tu chvíli, kdy vykupujete sedlo, tak jak vlastně poznat, který je pro vašeho koně ideální? No, osobně si myslím, že pokud nekupujete sedlo už s koněm, tak ho jakoby sami úplně jako správně nekoupíte, že byste šli do ekvi-servisu a tam se jako podívali, že tohle je fulka, tohle je x fulka, tohle je kop, tak to se sedlama nefunguje. Sedla mají víc parametrů, který má každý něco jiného, důležitá je komora, polštáře a tak. A na tohle to všechno bych vám já doporučila využít sedláře, třeba Equiservis má svoji službu, pak jsou tady samozřejmě i jiný další sedlářství v České republice, pár jich sídlí v Praze, myslím si, že 2 nebo 3. A prostě všechny vám superově napasují sedla, já mám třeba sedlo z Equiservisu, no a musím říct, že to je podle mě jako to nejlepší, co můžete pro vašeho koníka udělat, protože tím předejdete dosti potížím se zádama a celkově prostě sedlo, který nesedí, tak vám může způsobovat jak bolavýho koníka, tak prostě neochotu k práci a pak samozřejmě i nějaký zdravotní problémy. Takže to si myslím, že je tak nějak v základu všechno, když si shrneme, co je potřeba k nákupu prvního koně. Doufám, že jsem vám v tomto videu zodpověděla všechno, co vás zajímalo a pokud by vás zajímalo ještě něco víc, tak se určitě nebojte na to zeptat v komentářích, já vám na to moc ráda odpovím, doufám, že jsem na nic nezapomněla. Ale myslím si, že toto je všechno, co je potřeba vidět k tomu samotnému nákupu, k tomu vybírání koní, k tomu, jak to probíhá, k veterinářím a prostě ke všemu. A chtěla bych vám říct, že tohle je, musím říct, že super kapitola a pokud si tím teď právě procházíte, tak vám doporučuji, dejte si pozor, všechno si několikrát projděte, ať víte, že je to pro vás ideální. A já se na vás budu těšit u dalšího videa a hlavně u druhého díle téhletý série. Jak už jsem říkala, bude to teda o ceně ustání, o tom měsíčním, kolik vás koní vyjde, což je dost. A já si myslím, že to je něco fakt zajímavého, o čem bychom měli mluvit. Protože já třeba, když jsem si kupovala koně, tak jsem tu představu neměla, protože by to prostě nikdo neřekl. Takže já bych třeba před třemi lety tohleto video opravdu uvítala, protože bych to věděla. Tak jo, a mějte se hezky, ahoj!